Na posledním šampionátu Češi podlehli Dánsku 2-3, i proto nechtěli nechat nic náhodě a od první směny začali sbírat body. Každý ročník je jiný, u těch juniorů se to mění. Doposud tomu tak vždy bylo, že Dánové byli naším nejtěžším soupeřem, pravděpodobně tomu tak bude i letos. Rozhodující okamžik přišel v šesté směně. Čeští reprezentanti nazbírali 9 bodů za sebou a to byl únik, na který soupeř nedokázal reagovat. Už to potom vypustili od půlky toho zápasu, že si nemysleli, že by to mohli dotáhnout. Ale my jsme se zvedli a hráli jsme furt. Právě Tomáš Klein na pálce a nadhazovač Jaroslav Novák byli hlavními oporami týmu. Diváci v Kostelci jako bonus viděli i jeden home run. Chtěli jsme se ukázat tady před diváky a vlastně hrajeme doma, takže chceme celý turnaj vyhrát bez porážky. Mistrovství Evropy potrvá celý týden. Naši borci změří síly ještě s Chorvatskem, Izraelí a Velkou Británií. Jan Dušek, RTA, Kostelec nad Orlicí.